Buďte zdraví, milí diváci. V dnešním videu si představíme, jak na správnou péči o jizvu. Jak dlouho se o jizvu budete muset starat, co to jizva je a co všechno k tomu budete potřebovat. V našem případě si představte jizvu jako čistý chirurgický řez, kde nedošlo k žádným komplikacím v hojením, z jizvy neteče žádná sekrece, není tam žádná infekce, jizva se hojí bezproblémově, a to po dobu 90 dnů, čili 3 měsíce. To je období, kdy bychom se měli o jizvu pravidelně starat, a to každý den, tak 3 až 5 minut. Jizvu si představte jako spojení více vrstev. Všechny ty vrstvy, jako je kůže, podkoží a obaly svalů a další tkáně, by měly mezi sebou být posunlivé. Takže asi jako tyto archy papíru, které při pohybu vůči sobě volně cestují. Pokud je o jizvu špatně pečováno nebo se péče o jizvu úplně zanedbá, tak pohyb vlastně vrstev vázne. A to si můžeme nasimulovat například takto. V místě, kde je tužka zabodnutá, dochází k pevnému spojení a v tomto místě se tkáně a vrstvy vůči sobě nehýbou. To nám omezuje rozsah pohybu, takže naším cílem v terapii péči o jizvu je, aby se vlastně všechny vrstvy vůči sobě posouvaly a nedocházelo ke zmíněným komplikacím. Pojďme si ukázat, jak na to. Jako první si představíme tlakovou masáž jizvy. Je to technika, od které už se v dnešní době trošku ustupuje, nicméně v praxi se nám osvědčila jako účinná a proto vám ji ukážeme. Tlaková masáž vypadá tak, že jemným tlakem, jenom tím, který způsobí přechodné odkrvení, to znamená pod prstem se objeví bílé místo, po dobu 10 až 20 vteřin tlačíte a poté, co prst oddálíte, uvidíte, že se do toho místa opět krev nahrne, dostaví se takzvaná hyperemie, tím pádem se místo přechodně překrví a vyživí se, protože tam jde hodně kyslíku, což zlepšuje lokální metabolismus. Takto postupujeme v celé délce jizvy, takže opět naložím prst přímo na jizvu, tak aby to nebolelo, ale zároveň, aby jsme místo odkrvili, počkáme si na zbělání a poté, co uvolníme, tak zase vidíme, jak se místo krásně překrví. Další způsob, který si představíme, bude kožní řasa, kterou vytvoříme přímo z jizvy do tvaru písmene S. Takže naloží pacient svoje prsty tak, aby docílil předpětí, to znamená prvního odporu, a čeká, až odpor povolí. Takže je to opět technika, kde se nevyplatí spěchat. Nejlepší je pacienta v této technice zaučit, takže pojď vyzkoušet, jestli dokážeš sám, můžeš klidně vejš, tady už jsem to ošetřila já. Tak a chvíli držíme. Pacient čeká na fenomen tání neboli na release, netlačí nějak extra silně, spíš jemně, aby mu neunikl právě daný fenomen a opět 10-20 vteřin. Pacient by o jizvu měl takto pečovat v podstatě po vyndání stehů a alespoň jednou, dvakrát denně. Teprve po všech manuálních technikách, které si představíme, by mělo dojít k promaštění, k promázání jizvy. Kdybychom jizvu vlastně natřeli před samotnými technikami, docházelo by k tomu, že prsty nám kloužou a nedokážeme ty tkáně dostat do té bariéry, kde cítíme odpor a nedokázali bychom vlastně samotné vlastně uvolnění provést. Jako poslední techniku si představíme ovlivnění širšího okolí jizvy, kdy budeme ošetřovat nejen jizvu samotnou, ale právě tkáně i ve větší hloubce, a to tak, že ruka, která ošetřuje, pokud bude naložena jenom jemně, nebude tlačit do hloubky, tak bude pracovat a posouvat převážně kůži, ale pokud dochází k omezení posunlivosti v hlubších vrstvách, měli bychom ruku naložit s větším tlakem, abychom dostali posunutí až vlastně na podkoží a obaly svalů, čili fascie. Opět ruku naložíme tak, že počkáme, až dosáhneme prvního odporu, narazíme na takovou pomyslnou bariéru a zde vyvíjíme mírný tlak směrem za prsty a čekáme, až se tkáně uvolní. Totéž samozřejmě, pokud je potřeba, volím i ve směru opačném, vždy záleží na tom, v jakém směru je posunlivost omezená. Opět je výhodné toto naučit pacienta samotného,
protože, jak už bylo zmíněno, o jizvu by si měl pečovat po dobu 90 dnů a to rozhodně se nemusí překrývat s dobou, kdy navštěvuje rehabilitační zařízení. Tak, máme ošetřeno a na závěr si ukážeme, jak jizvu promastit. Na závěr si ukážeme, jak jizvu správně promašťovat, aby jizva byla vždycky vláčná a hydratovaná, zejména po sprchování, koupání a prostě běžné hygieně, protože voda, mýdlo, jizvu a tkáně v okolí vysušuje. Takže vždycky autoterapie nejlepší, pacient si jizvu promašťuje sám, ideálně vlastně jemnými kroužky, takhle na místě vpracuje vlastně tu vazelínu nebo krém nebo vepřové sádlo přímo do jizvy a do okolí. Takže pokud se takhle o jizvu budete starat každý den po dobu těch 3 měsíců, jizva by neměla dělat žádné další problémy. Doufám, že vám video přišlo užitečné a že už díky němu víte, jak na správnou péči o jizvu. Pokud ale přece jenom ještě máte nějaké pochybnosti nebo dotazy, napište je do komentáře pod videem nebo se na nás obraťte přímo v rehabilitaci Rehasport. A aby vám neunikly žádné novinky ze světa fyzioterapie, sledujte náš Rehasport kanál, kde naleznete sérii videí o tom, jak správně rehabilitovat. Takže za mě už jenom čau a buďte zdraví.